Já se ještě zavostřím. Super. Ahoj. Ahoj. Ahoj budoucí já. Chtěla bych ti říct, že za 3/4 roku budeš v San Francisku, budeš strašně šťastná a bude tam sluníčko a budeš mít nejlepší práci na světě a budeš tam s ním, protože on slíbil, že bude se mnou v San Francisku a řekni k tomu něco. Já k tomu nemám co dodat. Musíš říct ano. Ahoj budoucí já. Mimochodem, já jsem tohoto video chtěl strašně natočit, jakoby pro svý budoucí já. Fakt? Mhm. Takže moje budoucí já chci ti říct, abys nevěřila těm lidem, co všichni říkají. A teď jsem řekla nějakou blbost, že jo? Abys nevěřila názorům, který lidi říkají, ale řídila se vlastním srdcem a odstěhovala se tam, kam chceš. I když neumíš anglicky, ale ty si to do 3/4 roka naučíš. Já ti Že to bych měl věřím. natočit jenom takhle na tebe. Ahoj budoucí já. Tak to máš tak, no. Ona se tomu směje. Protože ty nevíš, co chceš říct svým budoucímu já. Já taky nevím, no. Ty jsi totiž o 4 roky mladší, víš, mám to těžký. Já jsem se za ty 4 roky jako naučila, co chci říct svým budoucímu. Já přemýšlím. Ty chceš říct svým budoucímu já, že budeš druhý Greg James O v 20 San kilo, Francisco. o 20 kilo tlustší. Hele, já jsem ti vymyslela tvoji práci, ty budeš plavčí. Budeš mít svaly, jo, A to bych... a budeš plavčí. Dobře. Ty To je tvoje vole. vysněná práce, já ti to vidím prostě jako na čele. A budu plavčík pro ty starý důchodce nebo pro ty... Ne pro důchodce, protože s nimi si rozumíš, To je jo. pravda, no. Ty jako bys neviděl, jak mají zachránit malý dítě, že jo, jako důchodce řekneš, hele, prostě babi, jo, pojď ke mně, Pré se trošku tam klidně jako... utopí. Teď už se stejně stará, to nemá cenu, že jo. Ne, tohle nedělej. Mě zajímalo, kolik věcí vystříháme, protože za A, já se tam vůbec nevidím, protože mám pocit, že mám trošku jako slabý Ne, čočky. vidí se tam jako, a je zavostřuje to jenom mě. Já, ty jsi ostrý, ale já nejsem ostrá. Okay? A ty, když Hele, ty tak jako co moje budoucí já, když neuvidíš, že jsem ostrá. Ne, ale jako seš ostrá, ty. Jsem ostrá. Uh, Takže... Počkej, píše se rok 2015. Píše se rok 2015 a slibujeme si, že ve stejný den a ve stejný čas v roce 2016 Na jiném místě. Budeme na jiném místě. v tuhle dobu budeme někde v San Francisku a budeme si užívat první společných chvil bez benátské zábavy, protože se na to vážně těšíme. Takže čau. Tak to vypni.